Jo. Bacha ženská, pozor! Je! Co to je do hnoje? Jsem na to! Toto v ledu a olej kalené ostří pronikne do druhého nože a rozřízne nůž za 2000 korun jako máslo. Horste, jestli toto není důkaz prvotřídní kvality a životnosti, trvalé životnosti. Nejen dnes nebo zítra. Ten nůž je zničený. Kontur Pro je kalený v ledu a oleji podle nové technologie. Normálně si představ, že takhle je lacha. Ty vado, to je fakt dobrý. To si musím koupit. Ty vado, reklama. Co jsi říkala? Co jsme něco natočili? To je dobrý nápad. Tak jo. Ty vole, tady nic není. To je nuda. Ty vole, Karolíno, normální video. Cože? Pusto. Ty vole, když bychom mohli něco natočit. No to bychom měli. No to sakra. Čau, my jsme Delivery. Já jsem Anet. Já jsem Karolína. A tohle bylo video, kdy jsme se konečně dokopali k tomu, aby jsme něco natočili. Takže u dalšího videa čau.